Jak nechat to jít smutek? Smutek rozhodně neodejde tím, že si budeme říkat, ale teď se vlastně nic neděje, teď nemáš důvod a musíš být pozitivní, veselá. A není čas se zabývat nějakými smutky a negativními emocemi. Měla bys už dávno být zatím, přenes se přes to, neber si to tak. Tak tímhletím prosím, to neodejde. Tímto to potlačíte do těla a zůstane to s vámi a bude se to stupňovat. Smutek se děje proto, že se něco dělo, na co nemáte už vliv, nemůžete s ním nic udělat, potřebujete to prostě jenom otruchlit. Když si zakážeme smutek, tak přicházíme o možnost smíru se situací, která se stala, s takovým jako vyladěním sebe na tu další novou etapu, se můžeme zase otevřít a můžeme jít dál nově. Takže hýčkejte si smutek, prociťte ho, zjistěte, co je potřeba otruchlit, co potřebuji přijmout.